Česká televize uvádí čtyřdílný film Štěpána Tůmy a Jiřího Tůmy, Lucie Postrachu Buraka, čtvrtý díl, první den ve škole. Klidně spí. To byl asi dědeček. Vstávej, jdeme do školy, dělej! Co je zase? Dědečku. Dědečku, zaspali jsme, vstáváme. Zatraceně to ta sedativa. Dneska už je pryč. Ale není kam spěchat, nějaký idiot mě zaparkoval se stejšným před garáží. Kdo asi? Já? Jsi skvělá. Ty nebudeš. Jako pták. Ani nesnídala, když je tady prda. Nevadí, třeba ještě stihne. To já, to jsou, já jsem jen někde. Uděláme něco pro Buraka. Nám je scénář Štěpán Tůma. Hrají Štěpán Tůma, Bárek Žáková, Petr Butner, Len Oldgeise, Jiří Lábut, Jaroslav Kučera, Jaroslava Krčmerová, Radek Tůma, Vojtěch Andrle a další. Hudba Jaroslav Uhlíř, kamera Václav Stejskal, režie Jiří Tůma. Brudla Česká televize v roce 2024.